Zajímavý táborák strávy jenom dneska. To jsem ještě neviděl. Pár tahů strávy, ne, si říkal, ne? Hej, Láďa, hoří! Ty vole, strouhy, ty hoříš. Nehořím. To musíš ještě hořit, ty vole. Ujo, hoří ti spacák, vole, ze spodu. Jinak jsem zklamal. Já tam přihořím a teď to bude hořet. Moje bude zima, ne, ty vole. Ty vole, pálíme čarodějnice. Ne. Dubínky. Tam už to dřevo musí chytnout, ty kámo. To je spolu učičený. Ty vole. Super. To je nejenom teplo, co? Tady začne hořet celá louka, plná dřevoní. Veru! Bacha, hřeky vlasy. Teď do očí. Čili tady chvilku možná necháme, ty vole. A uvidíme, jestli začnou hořit něco ve spodu, ty vole. To je ve spodu. Tady určitě třeba už úplně schořelo, ty vole. Doufám, že ty vole něco ve spodu hoří, ty vole. Hele, Verčo, máme pro tebe dárek. Chytej. Počkej, ne. No, vadí. Nechy to. Jsi nejlepší. Ty vole. Já hořím, mladíčku. Dobrý, teď to chvilku necháme. What the fuck? Teď to chvilku necháme. To se odkulu radši. O ne.